V českém znění účinkovali Jana Páleníčková, Oldřich Kaiser, Jiří Brudr, Eva Spoustová, Jan Kalous, Václav Kubr, Jiří Zavřel, Vlastimil Bedrna, Jaroslav Kepka, Ljuba Skořepová a další. Na českém znění spolupracovali Dagmar Kotmelová, Hana Jupová, Pavel Kříž, Zdeněk Zengr, Eliška Burišová a Miloš Novák. Text písně Alice Nemanská. Zpívali Vilém Čok, Ota Baláš a Kamil Střihavka. Dialogy a režie českého znění Miroslav Kratochvíl.